Průzkumné území do posud jediné svého druhu u nás bylo stanoveno loni koncem května. První etapa průzkumných prací měla zahrnovat povrchové měření, sondáže a odběr hornin bez zásahu do pozemku. Jenže i proti tomu se zvedl odpor. Například občanské iniciativy nechceme uložiště Kraví hora. Čekali jsme na to dlouho, opravdu dlouho, ale je vidět, že ty naše kroky přinesly první ovoce, protože chceme opravdu hlavně zdůraznit spolupráci obcí a chceme, aby ty lidi měli další informace informace a nejen ze strany Sura jednostrané. Zpráva úložiště radioaktivních odpadů podle Zeleného bude muset připravit podklady pro další žádost, ve které zohlední důvody pro zamítnutí, což ale bude trvat nějakou dobu. Odpůrci tak mají čas na další kroky. My máme prostor zase dál získávat další informace a bylo by férové, aby i obce začaly spolupracovat s občanama, aby starostové poskytli a sami si zháněli informace nejen ze strany Sura, ale i jinde. Jednou z dotčených obcí je i Bukov, kde stejně jako v sejřku občané průzkum a spolupráci se surá odmítli. Podle starosty Bukova ale ministerské zamítnutí ruší i dohodu, že se v obci nebude v souvislosti s průzkumy nic dělat, s výjimkou kancelářských prací v archivu. Tím předchozím rozhodnutí bylo, bylo v podstatě zakázáno na katastrofce Bukov a sejřek provádět veškeré povrchové práce s v souvislosti teda s, s průzkumy, takže tímto tím rozhodnutím se zase jako všechno, všechno vrátilo zpátky. Podle Vrbky ale energetická koncepce státu dlouhodobě směřuje k vybudování uložiště vyhoředalého jaderného paliva. A tak podle něj průzkumy tak jako tak proběhnou, jenom opožděně. Předpokládám, že zase tak dva, tři měsíce, než něco někdo vydá nebo svolá, Potom se zase proti tomu může někdo odvolat, takže ono to klidně zase půl roku, tři čtvrtě roku může trvat těžko říct. No. To spekuluju. Zpráva uložišť chce stejně jako odpůrci informovat a rozmělňovat obavy. Svoji roli budou možná hrát i peníze. Osmi obcím bylo v případě průzkumu přislíbeno téměř 10 milionů korun ročně. Peníze měly být obcím vypláceny po celou dobu průzkumných prací.